Krásný den, vítám vás u vlogmasu číslo 4. Já teďka pracuju, Artemiska je na procházce s babičkou a zhruba na půl hoďku, takže doufám, že to stihnu do té doby. A dělám teďka v karikatu, až tak vám to ukážu. A potom teda mám v plánu, že pojedeme za mojí mamkou, nejspíš tam dneska budeme spát. Každopádně já jsem jí psala a ještě mě neodpověděla. Já teď mě zrovna volá. No potom jí zavolám. No, takže máme aspoň nějaký program. Dneska jsou tady podlaháři a vylívají nivelaci, takže z toho mám radost. A zítra by ještě pracovníci měli přijít a nějak nám trošku zvelebit sklep. Takže jsem na to zvědavá. A já vás teda vezmu k mé mamce sebou a teďka půjdeme dodělat tu práci. Vyřezaný a teď už to jenom poskládat na tričko a nažehlit. A máme hotovo. Stávala a musím se začít chystat, protože jdeme dneska na vánoční focení, respektive za asi hodinu a půl, ale to už tam máme být, takže mám asi takovou půl hodinu až 45 minut na to se nachystat a udělat z tohohle něco ucházejícího na focení.
Takže jdeme na to. Stihla jsem si večer aspoň namalovat, nalakovat nehty, to už jsem nestihla aspoň 3 měsíce. Takže jdeme na to. Asi si prvně, chtěla jsem říct, udělám vlasy, ale asi ne, asi se prvně namaluju. Tak jdeme na to, dám si prvně, podám si to. Prvně si dám bázi, ať to aspoň trošičku vydrží. Už tam skoro nic nemám, takže dobrý. Včera jsem byla u mamky a chtěla jsem tam natáčet víc. Natáčela jsem tam teda celkem málo, protože mě zase mobil začal ukazovat, že mám málo... No, prostě málo úložiště, přitom prostě si platím 200 GB na iCloudu, já už tomu fakt nerozumím a prostě připadám si jak úplnej blázen s tím mobilem, protože furt něco provazávám. Asi dobré. Tak. No, z toho teda už není, takže to je jenom tak trošičku, aby se neřekla si. Asi bych si mohla stáhnout ty vlasy, že? No. Vůbec jsem nespala, mám totálně oteklý oči. Snažila jsem se to s rollerem trošičku nějak jako zmírnit, ale... A přišel mě vyrušit Abdu. Snažila jsem se to s rollerem zmírnit, ale nějak to prostě nešlo, takže to mám furt nateklý. A tak doufám, že to do té doby, než přijedeme na to focení, splaskne. Takže jinak to vypadá fakt hrozně. Nebo možná na té kameře to nejde tak jako vidět, ale na život to jde vidět hodně. A ještě k tomu ten můj hlas. To je taky neskutečný, jak jsem ospala ještě. Ještě bych spala. I když teda je 8, není nějak jako šíleně moc brzo, že by to, ale my jsme šli spát s Abdou asi ve 1:45. Prostě nic nestíháme. Nestíháme si povídat, nestíháme řešit stavbu, nestíháme dospělácký život vůbec. Mám pocit, že jsme si pořádně nepopovídali už nevím jak dlouho. Ale za chvilku bude už konec a budem přestěhovaný a už to bude dobrý, si myslím. I no vlastně k mamce, tam jsem jela autobusem a na začátku to bylo v pohodě, že to vypadalo, že Artemiska to zvládne fajn, ale asi 5 minut, než jsme dorazili na místo, kde bydlí moje rodiče, tak začal šílený řev a nešlo ji vůbec utišit a v autobusu jako nechci vyndávat z kočárku, že by ještě spadla, když bych ji jako vyndávala, protože jsme zrovna nezastavovali na zastávce. Takže to bylo fakt hrozný, všichni se dívali. Ale nedá se nic dělat, no, prostě se jí tam už nelíbilo, už chtěla jít ven. No. Takže jsme to museli nějak tam vydržet. Nebo já to musela vydržet na... musela jsem vydržet ty lidi, jak se dívají a oni museli vydržet křičící Artemisku. Takže jsem myslela, že po té cestě autobusem jsem tak zestárla o 10 let. Jedeme na focení tady do studia, nebo do ateliéru, který se jmenuje Marlene. A fotí nás fotografka Andy, která nás fotila i při novorozeneckém focení.
A když tak vám na ní dám odkaz. A má ty fotky fakt krásný a hlavně se s ní cítíte hezky. Což my s Abdou potřebujeme, protože jsme takový stydlíni. No. A já si myslím, že už bych se měla přestat zeptat, protože už nestíháme, takže já se jdu malovat a jdu se na to soustředit. Moments like gold dust in our hands, slipping through fingers to the sands. Let's catch these seconds while they glow. In the cracks, beauty starts to grow. Stars fade, but memories, they stay. Night turns to dawn, a brand new day. Beneath the scars... Makeup už jakž takž mám, tak už si jenom dám rtěnku, ale ještě budu snídat, takže to teďka necháme a jdu si udělat vlasy. Tady tohle, mám to zapadlaný, je skvělý, jmenuje se to Wow, Color Wow Dream Coat a teda mělo by se to používat na vlhký vlasy, ale já už je vlhký nemám, protože jsem si večer umývala a prostě mě a nechtěla jsem si to na večer dávat, protože to se musí pak teplně upravit ty vlasy. Nejspíš aj vyfoukat, ale nevadí, zkusíme to aj takhle. A pak ještě vám musím doporučit tady tuhle tepelnou ochranu od Vili, ta je taky skvělá. A má to v sobě asi nějaký, mám pocit, že lak. Nebo něco takového. A ptala jsem se Abdy, jestli chce, abych měla vyžehlený vlasy nebo rovný. Fuj. A chtěla, abych měla vyžehlený vlasy, takže si je vyžehlím. Tak my už vůbec nestíháme, omlouvám se za to špinavý zrcadlo, ale jinde vám to prostě neukážu. Mám takový třpitivý punčochy a tady tyto šatičky a do vlasů jsem si udělala, doufám, že to šlo vidět, nevím, jak to tam mám natočit. Udělala mašličku a tady mám ty naušnice. Takže tak, tu gumičku si musím sundat a ten náramek, abych to tam zase neměla na focení. Ale moc se mi to líbí, fakt se omlouvám za to zrcadlo. Tak a ještě takhle jenom zblízka ten make-up. Tak a my jedeme. I